obchodník. Velký, veď? No hlavně on už to do prtí nikdo zkoušel. Já viděl. Ten plné zadáváky jde pro světkem. Teď už jde přes do konce, Magor. A ono to vypadá, že tady jsou 4 pruhy, ty jo? Že jo? No. Tak to letí a připadá. No ten pražák, ten to furt zkouší. Tady ty pruhy jsou asi toho, asi známý tím předjížděním, no. To orientační jenom takový, no. Jo, kam se speš? Víš, že tam je křižovatka, že jo? A pozor, tady to někdo točí. To je dokumentál z poslední jízdu. Jako naší nebo jeho? Jeho. To je kam vyšle. Ležák. Už mi připomíná mě a maminku, když jedeme dvěma autama, taky se držíme za sebou.